Dobré odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a pondělí 17 hodin, pravidelný pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě bych vám chtěl vysvětlit včerejší výpadek našeho vysílání. Ne, odvysílal jsem jakž takž, protože to už zlobilo. Další část čtení mé knihy Ten klukovský svět a při dalším pořadu, tedy další části mapování války severu proti jihu, občanské války ve Spojených státech, došlo k masivnímu výpadku internetu v celém našem okolí. Takže jsme museli předat vysílání jinému studiu, které tam dalo nějaký náhradní pořad. To, co se nebylo slyšet v tom včerejším vysílání, tak to, co se týče toho, té války severu proti jihu, tak to přečtu příští týden znova a věřím a doufám, že tentokrát bude internet v pořádku. Jinak pro vaši informaci, dostali jsme informaci od provozovatele, od providera, že se okamžitě večer na tom začalo pracovat a internet se rozeběhl až v časných ranních hodinách dneska ráno. Takže teď, jak jsem koukal, tak všechno funguje tak, jak má a doufám, že nebude tento pořad rušený. Tak to bylo jenom k tomu včerejšku. Teď bych se nás zase vyjádřil, je to evergreen, vyjádřil k poslednímu článku na Aeronetu. Zase jste mi to posílali na maily a Martin mi to přeposílal taky Dukátu. Víte, já jsem se už musel nad tím článkem smát. A říkal jsem si, ten anonymní psychopat už mele a vaří z vody. Uveřejnil tam fotky Tomia Okamury, jak se nechal vyfotit s dvěma černochy. Ta fotka je stará minimálně 10 let. Když začal být totiž Tomio Okamura, a on ji tady vysvětloval to v rádiu, obě dvě tyto fotky už tady několikrát u nás v rádiu vysvětloval, tak já to ještě zopakuji. Když Tomio Okamura začal být známý ze svých vystoupení z televize, protože tam byl v nějakém pořadu o podnikatelích a rozhodl se, že se bude zviditelňovat v podstatě nad každodenními články na iDnesu na blogu, s tím, že ho dal jít do kampaně na senátora, tak jeho fotografie a jeho tvář začala být známá. A zastavili ho v Praze dva černoští mladíci. Jeden tady pracuje v nějaké firmě, druhý tady studuje. Oba tady jsou legálně, oba mluví česky, oba dodržují veškeré zákony České republiky, nepáchají trestnou činnost, nevyžírají tento stát na Evropskou unii nařízených sociálních dávek. Tomio Okamura několikrát opakoval, že není rasista, že nerozděluje lidi podle barvy pleti, náboženství, sexuální orientace, ale podle toho, zda jsou to lidé slušní, dobří, anebo zda to nejsou slušní a dobří lidé. Tito dva studenti ho požádali, aby se s nimi vyfotil, on se s nima vyfotil a protože skutečně není rasista, tak zveřejnil tuto fotografii on sám na svém Facebooku. Samozřejmě toho využil psychopat, člověk, který je neznámý a který plní zadaný úkol, asi ho někdo platí, slušně ho platí ze státního rozpočtu, tak musel vymýšlet, už nemá co, tak si vymýšlí různé nesmysly. A tak zveřejnil tuto fotku s tím, že na jedné straně Okamura a jeho SPD bojuje proti ilegální migraci, že se staví SPD ostře proti tomu pročernošskému výnosu nebo návrhu zákona, ke které se také ještě budu vyjadřovat z jiné souvislosti, a staví se proti ilegální migraci. Toto nejsou ilegální migranti, protože jestli si vážení vzpomínáte,
takže ještě za minulého režimu tady pracovali kubánští dělníci, taky to byli černí chlapíci. Nikomu z nás to nevadilo. Vadilo nám to, pokud začali páchat trestnou činnost. A pokud ji začali páchat, byli stíháni jako kterýkoliv další přestupce zákona. Takže nechápu, co panu VK na této fotografii vadilo. Kdyby byl opravdu slušný, korektní novinář, jakože není, tak by k této fotografii napsal tu legendu. A nevěřím, že ji nezná. Ještě starší fotka byla z jeho tehdejší přítelkyní, když byl na dovolené nebo na zájezdě v arabských zemích, kam tisíce z nás jezdí na dovolenou k moři, a protože má rád architekturu, tak se chtěli jít podívat do jedné z mešit. A samozřejmě, pokud jste a vy, kteří tam jezdíte, to víte, pokud jste v této zemi, na rozdíl od Evropské unie, musíte dodržovat její zákony, zvyklosti a normy. Evropská unie toto vše na těchto lidech, kteří se sem hlásí jako, nebo kteří se sem hrnou jako ilegální migranti, tak to od nich nepožaduje. A tak se tady chovají jako zvířata, jako dobytek. Tomio s tou tehdejší přítelkyní se chtěli do té mešity podívat. Tak se oblékla ta jeho přítelkyně, protože to se rozdávají tam u vchodu do těch mešit. Za prvé se tam musíte zout. A za druhé tam rozdávají dámám a ženám a dívkám, zkrátka osobám ženského pohlaví, tak tam rozdávají takové, pučujou takové šátky, aby nebyl Allah rozčílen, že tam nejsou ženy zakryté. Ta fotka je ještě starší než ta fotka s těmi dvěmi černými chlapíky. Ale toto vše pan VK ve svém článku nezmínil, že jsou to fotky staré 10 a více let. On toho využil jenom na to, aby ještě více nasadil na SPD a Tomia Okamuru a všechny čestné lidi, kteří tam jsou, aby tam nasadil psí hlavu. Protože jeho úkol zní jediný. Poškodit co nejvíce před volbami do Evropského parlamentu SPD. Já osobně se vám mohu teď přiznat k jedné věci. Budu volit do Evropského parlamentu úplně poprvé a budu volit SPD a vykroužkuji Ivana Davida a generála Hynka Blaško. Protože oba dva tito kandidáti jsou, je znám dobře a věřím jim. Dnes jsem četl takový na Facebooku přípis, že přece nebude nějaká mladá dáma, já jsem ji odhadoval tak 28-30 let, mělo tam takové odhalené fotky, že nebude přeci volit Ivana Davida, který byl členem té vlastizrádné vlády Miloše Zemana. Je to vidět, že to je člověk mladý, nevědomý, který je nasáklý masivní mainstreamovou masáží. Protože kdyby to byl člověk, tato dáma, jestli to tak mohu nazvat dámou, tuto osobu, kdyby věděla fakta, tak by to nemohla napsat. Ivan David byl jeden ze tří statečných, protože to opravdu vyžadovalo statečnost. Kdo zná Miloše Zemana, tak ví, že on nemá rád, když se jeho tým staví proti jeho rozhodnutí, proti jeho vůli. Nemá to rád. A přesto Ivan David spolu s dalšími dvěma členy vlády hlasovali proti přeletu amerických bombardérů a bombardérů NATO nad naším územím po 14 dnech našeho členství v NATO, aby mohli bombardovat nebohé Srbsko. Ivan David si tímto podepsal ortel, protože i když ho aspoň moji známí lékaři, já mám jich hodně známých, tvrdili, že to byl nejlepší ministr zdravotnictví, protože věděl, o co se jedná, rozuměl tomu a dělal rozumné věci. Přesto, a má možná, že i právě pro toto hlasování, byl
premiérem Zemanem tehdy odvolán. Později pracoval jako ředitel psychiatrické léčebny v Bohnicích. Pro své politické názory a pro vydávání svého serveru Nová republika nejdřív byl zbaven funkce ředitele, byl primářem oddělení, potom byl zbaven i toho primáře, byl řadovým lékařem a nakonec musel z tohoto zařízení, státního zařízení, odejít. Protože se nepodvolil tomu trendu, který tady vládne a vládne dost násilně, nebo vymáhá se to dosti krutě a tvrdě, nechtěl podlehnout trendu Havlérky, sluníčkářů a té hysterie, která kolem toho vládne. Takže byl nucen odejít a působí v soukromé sféře. Takže to jenom k osobě Ivana Davida a já ho budu zvát ještě před volbama k nám do pořadu, abych si nejenom o tomto, ale o jeho postojích popovídal tady ve studiu Beta. Takže to ještě jedna věc. Píšete mi, proč se neustále musím zabývat Aeronetem. Já bych se s ním vůbec nezajímal. Nejradšej bych o něm nehovořil. Ale jestliže vidím, jak jsou tam nesmyslné až psychopatické útoky na SPD a na první pohled tam z toho čpí snaha poškodit tuto jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně a před evropskými volbami, protože především pan Juncker, Jourová, vůbec všichni komisaři se už klepou strachy, aby náhodou nezískali vlastenecké strany třeba nadpoloviční většinu hlasů v tém europarlamentu a nastaly by těmto eurokomisařům velmi krušné chvíle. Ten parlament totiž nemá právo navrhovat nové evropské zákony, ale může je odmítat. A pokud tam bude většina rozumných lidí, vlastenců a nenechají se uplatit penězi, tak by mohli opravdu změnit postoj Evropské unie anebo pokusit se o tu změnu. Protože jak vidíme na příkladu Velké Británie, tak Evropská komise dělá všechno proto a hází Velké Británii klacky pod nohy, jen aby zastrašila ostatní státy, kdyby, nedej bože, pro ně náhodou chtěli Evropskou unii opustit taky. Podle mého názoru Evropská unie se chová jak cípající kobyla. Všichni víme, že Evropská unie není pro dobro členských států. Evropská unie je pro dobro a pro profit dvou států. Koalice Německa a Francie. Macron, Merklová. Pro nikoho jiného to dobré není. A tak dělají všechno proto, aby zastrašili ostatní státy, aby neměli náhodou snahy z tohoto novodobého žaláře Evropy odejít. A já si dovolím říct jeden krásný vtip. Je to ze školy. Učitelka se ptá dětí při občanské nauce, tak nám děti řeknete, jak se vidíváte na tu naši Evropskou unii. A přihlásí se Mařenka a říká, Evropská unie, tak ta je jako naše hodná teta. Ona když vidí, že tady nemáme cyklostezky, tak nám na ně dá peníze. A ona vidí, že tady nemáme spoustu jiných věcí, tak nám na ně dává peníze. Správně, Mařenko, říká. A co ty, Frantíku, jak se díváš ty na Evropskou unii, jaký vidíš? A František říká, Evropská unie je velmi hodná, protože nám radí, jak to máme všechno dělat, protože my jsme to tady sami dělat neuměli. A pak se hlásí Pepíček. A paní učitelka ví, že Pepíček je rebel. Tak si říká, no co může říct, tak ho vyvolá. A Pepíček říká, a ptá se ho, tak ty Pepíčku, jak ty vidíš Evropskou unii? Pepíček říká,
Paní učitelko, já vidím Evropskou unii jako velikou loď na strašně rozbouřeném moři. No to je dobré, Pepíčku, ano. To rozbouřené moře, to je ten okolní svět, který je rozbouřený a Evropská unie si tam razí krásně cestu. Tak to je pěkné. A máš tomu ještě něco? No mám, paní učitelko. No tak nám to pověz. A my jsme jako ti lidi na té lodi. Všichni blijou, ale ven nemůže nikdo. Tak takhle vidím Evropskou unii já. Tak to by bylo k té Evropské unii. Dál bych chtěl se zmínit ještě o jedné věci, a to ne o jedné, ale o více věcech. V první řadě vyšel článek někde, Martin mi ho přeposlal, nevím, já si nepamatuju kde, kde se vyjadřuje velmi ošklivě vůči jakému si rádiu Betapan spisovatel nebo manažér, muzikant Hanik. Zaprvé pan Hanik ze sebe dělá hloupého. On tady byl čtyřikrát, možná víckrát ve Svobodném rádiu. I když jsme s ním nesouhlasili, dali jsme mu prostor. Byl tady u mě přímo ve studiu Beta. A věděl, a moc dobře ví, že Svobodné rádio se jmenuje Svobodné rádio, a studio Beta je jedno studio z mnoha. Takže tohle to bylo schválně. A nadává tady na nás. A proč? Když tady pan Hanik byl poprvé před parlamentními volbami, tak tady říkal o tom, že je kamarád se SPD, že má skvělý program a že pokud by se jeho strana dostala do sněmovny, takže by logickým spojencem, koaličním partnerem bylo SPD. Jenomže najednou je všeobecný trend na SPD házet špínu a tak pan Hanik, aby se zalíbil těm voličům, kteří nadávají na SPD jako ostatně většina alternativních stran, které se nazývají vlastenci, tak hází špínu na SPD. Víte proč? V České republice se nikdy neodpouštěl, neodpouští a pravděpodobně nebude odpouštět úspěch. Všechny tyto takzvané rádoby vlastenecké strany tak se snaží dostat tam, kde je teď SPD. Bohužel, jako každá strana v historii České republiky, která uspěje a jede, tak čelí útoku verlibářů, lidí, kteří jsou tam nasazení a snaží se jí rozložit zevnitř. Dělo se to v sociální demokracii, když za předsedování Miloše Zemana šla nahoru. Musela se zbavovat těch mrvů, abych tak řekl, a těch nasazených vší. Totéž bylo v ODS. Totéž bylo a je v ODS. Totéž bylo v každé jiné straně. Já vím z osobní zkušenosti, protože jsem se s těmi lidmi bavil, že tím si procházela, když vylítla TOP 09. Museli se taky zbavovat těchto verlib, kteří se na ně přichystali nebo přilípli jenom kvůli vidině zisků. A nevyhýbá se tomu, tento problém se nevyhýbá ani SPD. SPD musí oddělovat zrno od plev, protože Tomio Okamura a vedení SPD, ti, kteří tam byli od začátku, tak vědí ze zkušeností Úsvitem, že pokud by takhle tvrdě nezasahovali, tak ta strana bude rozložená a skončí jako Úsvit. Vytunelovaná. A protože Tomio to nechce dopustit, tak se na ní nadává a žve. Stejně tak jako na Gerta Wilderse. Stejně tak jako na Marine Le Pen. Stejně tak jako na Viktora Orbána. Matea Salviniho. Podívejte se, a teď se vrátím k Arenotu, jak ironicky psal pan VK, jak je možné, že nebyl na konferenci SPD, na konferenci těchto vlasteneckých stran v Miláně.
asi ho tam nechtějí, asi už vidí, co je zač. Je to globalistická strana. Pedlajs. Jenom jedovatá slina tohoto psychopatického anonyma. Jinak se to nedá nazvat. Zanedlouho potom, SPD tam nebylo z pracovních důvodů, zanedlouho potom Matteo Salvini blesku rychle navštívil Tomia Okamuru osobně a jeho spolupracovníky ve vedení tady v Praze. Vyjádřil mu podporu, prošli se po Karlově mostě, po těch nejvýznamnějších památkách Prahy, zašli si na pracovní oběd a domluvili se na tom, že jejich přátelství a spolupráce bude trvat i nadál, ať už dopadnou evropské volby, jak chtějí. To byla facka. Návštěva Mattea Salviniho, vážení, to je historická pravda. Existují fotky. A byla to facka do konspirací a zvracení pana VK. Tady aspoň vidíte, jaký to je člověk. Jak si vymýšlí, jenom aby poškodil. Oni tam konferenci vlasteneckých stran, tam nechtějí SPD, on tam Miláně nebyl. Neví, anebo to nechce vědět, anebo to zamlčuje, že před měsícem byl Tomio v Bulharsku, kde to bylo. Předtím to bylo zase někde jinde. To se už neříkalo. Ale jenom, že v Miláně nebyli, že je tam nechtějí. Matteo Salvini jasně svojí návštěvou v Praze ukázal, že o spolupráci s vlasteneckou stranou z České republiky, tedy s SPD, stojí. A 24. nebo 25. dubna bude mít přímým přenosem tu zdravici. To bude další facka těmto lžím. Tak a teď se vrátím k panu Hanigovi. Pan Hanig, když tady byl, říkám čtyřikrát, možná víckrát, tak jsem ho nechtěl grilovat. Víte, já nemám rád, když se griluje. Tak jsem ho jenom lehce vždycky pošťouchl. Jedna z mých otázek byla, pane Hanigu, co já vím, tak vy už od roku 96 neustále s někým kandidujete, ať už to byla Bobošíková nebo někdo jiný, ty jste se dal dohromady s antisemitou Bartošem. Nezdá se vám, že ta vaše strana rozumí, trpí syndromem nevolitelnosti? A on mi na to odpověděl, já to vím, ale proč to neskusit, třeba to jednou vyjde. A já vám řeknu proč. On ví, že nebude zvolen, ale doufá, jako velká většina těch malých stran, aspoň v 1%, aby měl z toho prachy. To 1%, dnes to vypadá tak na 2 miliony korun, kterému dáte vy, kteří ho budete volit. Ale de facto, v podstatě volíte ANO, STAN, TOP 09 a další tyhle ty eurohujery, protože se roztrobí ty opoziční hlasy. Ztratí se, ty se nepřepočítávají, zkrátka jsou to ztracené hlasy. A o to jim jde. O to jde některým stranám, které mnohé vznikly jenom kvůli těmto volbám za účelem rozdrobení hlasů. A pan Hanig, protože jsme ho přestali zvát, vysvětlím proč, ze dvou důvodů, tak on se snažil k nám přijít, já už ho nechtěl, tak teď na nás kydáš, na mě kydáš špínu. Přestal jsem ho zvát za prvé proto, že ač se prezentoval jako přítel, kamarád a podporovatel programu Tomia Okamury, tak na něj začal nadávat a kydat špínu. A já nemám rád, když se převlíkají kabáty za chodu. A druhá věc, to je soukromá. Pan Hanig má žaludeční problémy. Sonja mu od nich pomohla takovými speciálními, tady se to nedá koupit, je to zvenčí. Jsou to speciální přírodní kapičky. Moc mu to pomohlo. Když tady byl podruhé, tak řekl Soně, jestli by mu to nemohla objednat. Tak mu to, Soně má e-shop na tyhle ty věci, tak mu to objednala a říká, pane Hanigu, já vám dám to za ty peníze, které jsem za to zaplatila, tak tady to máte. Prkotina. Ty kapky jsou velmi dobré. Například
přijel jsem Tomio Okamura s tím, že snad to ani nebude moci vysílat, protože má taky žaludeční problémy. Dostal dvakrát během půl hodiny nebo tři čtyři hodiny, dostal dvakrát tři kapky a když jsme skončili, on řekl, čověče, ono mi to pomohlo, mě je úplně dobře. A tak jsme prodali, nebo Sonja pro Pranu Hanikovi dala za nákupní cenu, když říkám, má na tom výdělečný e-shop, tyto kapky. A pan Hanik, a teď poslouchejte, řekl, no já bych si dal pár těch kapek zase teď před vysíláním, ale ne s té mojí, s té, co jsem vám zaplatil. Dejte mi to z té vaší skleničky. Chápete to? Aby si užil tři kapky té medicíny nebo té látky ze svého, to se mu nechtělo. A tak řekl, aby mu to Sonja dala z její flaštičky, tedy zadarmo. U mě skončil tehdy ten pan Hanik. Víte, tam se nejedná o ty tři kapky. Tam se jedná o princip. Já bych si nikdy nedovolil, když bych si něco takového koupil nějaký pro sebe, abych řekl, no tak mi to dejte, ale z toho vašeho. To je takové hulváctví. Židé tomu říkají chucpe. Tak to je přesný příklad chucpe. Proto pan Hanik u nás na rádiu už nevystoupil. A nevystoupí. No a tak nebude víc a víc nadávat. Druhá věc. Další věc. On vystupoval i na jiném rádiu. Mně to nevadí. Jsou lidé, kteří vystupují, je to jejich právo, nemám nic proti tomu. Ale on se snažil vydindat kontakty na naše hosty, aby je tam mohl přetáhnout. A to je taky chucpe. To se taky nedělá. Takže to je jenom k tomu článku, který tam na mě zase zvracel pan Hanik. Mimochodem, on se spojil opět s antisemickou stranou Národní demokracie a Národní demokracie má velice blízko, řekl bych, že až s téměř pupeční šňůrově spojená s VK. A řeknu proč. Předseda Národní demokracie Adam Bartoš má vydavatelství. A vydává knihu, kterou napsal pan VK. Je to kniha těch článků, nějaký soubor těch článků, které tam vydával na tom Aeronetu. A také prohlásila to ještě, když byl tady, že mu je nejbližší Národní demokracie. A protože Národní demokracie je antisemická strana, nahnědlá, sionistická, a my víme, a už jsem to tady několikrát říkal, že sionisté nemají rádi židy s malým ž, to znamená obyčejné lidi, no tak o tom svědčí častá vystoupení, jak mi píšete, pana VK ve svých pořadech. Nedávno mi zrovna napsal jeden náš posluchač, no to už není možné, tam není jediný pátek, aby VK nenadával na židy a nemluvil o tom, jaké nebezpečí jsou sionisti a jak v podstatě to mají všechno rozdělené a jak, rozumíte, každý hovoří, jak mu srdce káže. Takže proto tady nemůže být nějaká objektivita. A vadějí strany, které mají šanci uspět. Před každými volbami tohle to dělají. Nadávají této tady alternativa. Všichni říkají spojovat, spojovat. A znova to musím opakovat. Já si nesmírně vážím té dámy, která byla v čele Pegidy. Mladá, pohledná žena, velice rozumná, na rozdíl od těch našich také vlastenců. A ta před volbami do Bundestagu, tedy do německého, chce se mi až říct říšského parlamentu, tak mnoha členům ve východním Německu, bývalým NDR, mají hodně členů, tak řekla, že nebudou tříštit opozici a Pegida nebude do voleb. A říkala, volte AfD, alternativu pro Německo, aby dostala co nejvíc hlasů, nebudem to tříštit.
Alternativa pro Německo je třetí nejsilnější stranou v německém parlamentu. To je vlastenectví. A tady? Tady se založí před parlamentními volbami, těsně před parlamentními volbami a Alternativa pro Česko, paní doktorky Slámové, Samkové. Teďka jsem z toho vypadl. Klára Samková. Účelově před volbami neuspěli samozřejmě. A teď jsou ohromní vlastenci. A na Facebooku píšou lidé, kteří nemají paměť. Ale to jsou to, teď ona je vlastenka. Já se ptám, kdo pak zastupoval Červeňákovi, když si prodali nezákonně svým souputníkům státní byt a za ty peníze odjeli do Anglie, zatímco těm ti, co to prodali, tak byli nezákonně nastěhovaní v tom bytě, protože jak víte, jestliže ten byt je státní, tedy městský, tak si město určuje, kdo tam bude bydlet, a ne, aby si to prodávali mezi sebou, jenomže toto etnikum je v podstatě nepostižitelné. Oni se potom ty Červeňáky vrátili, když nedostali tam ten azyl, po roce je vyhodili, žili si tam jak prasata v žitě a okamžitě řvali, že chtějí od města Ostravy nový byt. A kdo pak je zastupoval? No paní Klára Samková, bývalá paní Veselá, protože měla za manžela jednoho z nejvyšších cikánských aktivistů, pana Veselého. Už ho nemá, už jsou rozvedení. A pak se stalo, že se přihodil mačetový útok. Cikáni vlítli do hospody a mačetou rozsekali několik kluků. Jeden kluk měl tak rozseknutou hlavu, že je div, že to přežil. Okamžitě to bylo vyšetřováno jako pokus o vraždu. A opět se objevila paní Samková, advokátka cikánů, a přehodnotilo se to na těžké ublížení na zdraví. Kdyby to bylo v opačném gardu, tak ti viníci sedí s výjimečným trestem za pokus o vraždu. A další věc. A taky se to zapomnělo. Kdo pak za veliké peníze zprostředkovával a zajišťoval pozemek pro Araby v Brně? A víte, co na tom pozemku je? Mešita. No kdo pak? Advokátka paní Klára Samková. A najednou prozřela, otočila. A je z ní vlastenka. V roce 2016, bylo to myslím v září, ještě bylo teplo, ve Staré Boleslavi, bylo to před senátními volbami, tam v tom obvodě, byla za SPD podpořit Jiřího Kobzu. A tam říkala, a najděte si to prosím pěkně v archívu. Bylo to někdy září 2016. A tam podporovala SPD. A teď, když si založila vlastní stranu, Alternativa pro Česko před parlamentními volbami účelově, a teď jdou znova do voleb, a samozřejmě si tam okamžitě dala dva zrádce z SPD, pana Volného a paní Nevludovou, na kandidátku, sice na nevolitelném místě, ale to je jedno. Já jsem přesvědčený, že ani tady ta celá kandidátka nebude volitelná. A najednou řadí Tomia Okamuru mezi nepřátelé, že Tomio Okamura kšeftuje s vlastenectvím. Nebo tak nějak. Je to směšné. Já nemám rád lidi, kteří převlíkají kabát. Taky tady paní Klára Samková nikdy nebyla a nikdy nebude. Nemám rád, když se převlíká kabát. Tak a teď máme ještě jednu věc, než dám prostor vám. Vážení přátelé, do naší diskuze přišel příspěvek, Martin ho tam samozřejmě nedal, od jakéhosi Jana Fialy. A pan Jan Fiala mě napsal, že jak jsem měl pořad s Tomiem Okamurou, tak po něm. Jak jsme hovořili, co jste mi poslali vy, naši posluchači, že máte obavy, že se někde stavějí nějaké tábory
a že nevíte, jestli to je pro migranty, který se očekávají, nebo pro nás. To byla spíš nadsázka. A paní Irenka tam volala s tím, že z toho je úplně špatná. A představte si, že tento pan Jan Fiala mi napsal, že je zvědav, kdy se kvůli mým řečem někdo tady za sebe vraždí. A že, kdyby mi nebylo tolik, kolik mi je, takže by se ke mně zajel a že by si to se mnou vyřídil ručně. Tak jestli mě pan Jan Fiala poslouchá, pane Fialo, máte možnost. Ale upozorňuji vás, já vás k sebe nezvu. A jakmile vstoupíte na můj pozemek, špatně to s váma skončí. Na to vemte jet. Moc špatně to s vámi skončí. Protože takových výhružek já se nebojím. Takže to bylo ještě k té věci a ještě jedna věc. Taky velmi důležitá. Já jsem tady říkal a bavili jsme se o tom, že je pro mě nepochopitelné, že pouze jeden poslanec, a to pan Payne, byl proti tomu pročernošskému zákonu z Evropské komise a pan Zahradil se zdržel a vyjádřil jsem jako podiv, že pan profesor Keller mohl proto hlasovat. Pan Keller v Právu 8.4.2019, tedy před týdnem, vydal toto prohlášení. Já ho přečtu, není dlouhé, a pak se k tomu vyjádřím. Velkou vlnu vzrušení vyvolalo v části naší veřejnosti přijetí rezoluce o základních právech lidí afrického původu v Evropě, kterou odhlasoval na svém druhém březnovém zasedání Evropský parlament. Rezoluci podpořilo 17 z 20 přítomných českých europoslanců. Takže jeden odešel, aby nemusel hlasovat, tak odešel. Nevím který, ale odešel jeden poslanec a jeden byl proti a jeden se zdržel. Nemohu mluvit za kolegy, ale rád vysvětlím, proč jsem pro tuto deklaraci zvedl ruku já, píše pan profesor Jan Keller. Podle mého názoru je rezoluce docela tvrdou obžalobou státu na západ od našich hranic, které se cítí být povolány udělovat nám lekce s dodržováním lidských práv. V podstatě se v ní konstatuje, že přes veškeré proklamace jsou lidé afrického původu v zemích západní Evropy diskriminováni. Nemají rovný přístup k bydlení, k práci, ke vzdělání. Protože nejsem rasista, vadí mi, že lidé z Afriky jsou v Evropě vítáni v prvé řadě jako služební personál, který je dobrý leda k tomu, aby snižoval cenu práce. To byl první důvod, proč jsem pro rezoluci hlasoval. Dále se v ní uvádí, že je třeba rozšířit výuku na školách o kapitoly pojednávající o zločinech, které kolonialisté v Africe páchali. Nemám vůbec nic proti tomu, aby se žáci více dozvídali o tom, že koncentrační tábory vynalezli Britové, že Francouzi masově mučili a povraždili statisíce Alžířanů, že Belgičané trestali nepokoje v Kongu tím, že proviněným utínali obě ruce. Tyto zločiny nemohou západní politici odčinit tím, že zemím, které kolonie nikdy neměly, vnutí povinné kvóty. To byl druhý důvod, proč jsem pro rezoluci hlasoval. Je pravda, že rezoluce obsahuje bod o zajištění legálních cest do Evropy pro migranty. Takový bod obsahuje spousta dokumentů a je úplně jedno, že k ním přibyl ještě jeden. Pokud budou mít ve státech západní Evropy lidé z Afriky stejné podmínky k uplatnění, jako mají místní, nebudeme se stačit divit, jak silný tlak vznikne na to, aby byla migrace omezena. Řečeno jasně, masové migraci nezabráníme tím, že budeme dělat z Afričanů žijících v Evropě lidi druhé kategorie. Odpor proti kvotám ukazuje, kudy vede cesta. Je třeba, aby země, které masovou migraci tolerují, zjistili, že jim s ní nikdo nepomůže a že se budou dělit s nově příchozími o standard platný pro všechny docela sami. Někteří to už pochopili. Toto píše pan profesor Keller. A já říkám, opět to je jenom polovina. Tak za prvé, není to vůbec o tom, že by byla obžaloba, tvrdá obžaloba západních států Evropy.
Pokud si pamatují, tak v Lisabonské smlouvě se uvádí zcela jasně a flagrantně, že v Evropské unii podle Lisabonské smlouvy, která nahrazuje Evropskou ústavu, mají všechny státy, členské státy, stejná práva a povinnosti. Tudíž stahuje se toto stejně tak na západní Evropu, jako na naši zemi, na východní Evropu. Píše se tam, uvádí pan profesor, že přes veškeré proklamace jsou lidé afrického původu v zemích západní Evropy diskriminováni, nemají rovný přístup k bydlení, k práci, ke vzdělání. Uvedu fakta. Podle vyjádření ministryně práce a sociálních věcí Německé republiky se dělala anketa mezi 12 tisíci migranty v Německu, kde se ptali, zdali jsou ochotni pracovat. 0,8% těchto dotazovaných prohlásila, že o tom budou uvažovat. Kolik pracuje těch migrantů ve skutečnosti? Zlomkové nepočítatelné procento. Vadí panu Kellerovi, protože není rasista, že lidé z Afriky jsou jako bráni jako služební personál, který je dobrý leda k tomu, aby snižoval cenu práce. Tak první důvod. Pan Keller zapomíná na jednu věc. To, co říkala paní Jilková, že se emigrují inženýři, doktoři, vědci a tak dále, je bluf. Keci. Jsou to propagandistické blafy, nic jiného. Lidé, kteří sem chodí, kteří sem imigrují, ať z Afriky nebo z Arábie, tady se jedná o Afričany, tak jsou lidé, kteří jsou naprosto nevzdělaní. Mnozí z nich, přes 50% z nich je negramotných. Jakou proboha, pane Kellere, můžou mít hodnotu na trhu práce? Co mohou dělat? Já jsem viděl video, jak v Německu zaměstnali ve stavební firmě Afričana, abych nebyl Afričana, jako pomocného dělníka. 10 minut trvalo to video. A 10 minut se tento člověk snažil namotat kabel od vrtačky. Nebyl schopen přes ruku ten kabel za 10 minut, co trvalo to video, namotat. A tito lidé mají mít uplatnění na trhu práce? Pro boha, co mohou dělat? Vždyť nic neumějí. A hlavně jim chybí, naprosto chybí pracovní návyky. Ty sem nejdou pracovat. Kdyby sem šli pracovat, tak budou stát na úřadech práce. Podívejte se na záběry z videí v západní Evropě, kdo tam stojí. Ani jeden barevný. Ani jeden. Je to lež. Tak dále se uvádí, že je třeba rozšířit výuku na školách o kapitoly pojednávající o zločinech, které kolonisté v Africe páchali. Ano, máte pravdu, pane profesore. Zároveň je potřeba zavést ve školách v občanské nauce i výuku o tom, co páchají tito ilegální migranti v Evropě. Podrobně a názorně. Například ve Švédsku, a to jsou zase fakta, která jsou doložitelná, protože to bylo z internetu, švédský prezident prohlásil, že jenom počet znásilnění se už nesmí zaznamenávat do statistiky, ani se to nevyšetřuje, ani se to netrestá. O 1600%. O tom by se také měli děti ve škole učit. Nejenom to, co dělali nějaký zlí kolonialisté, ale o tom, co dělají ti migranti teď a tady u nás v Evropě. A druhá věc. V 50. a 60. letech skončila koloniální politika. To znamená 70 let pomalu. Poslední bylo nějaký asi v 63. roce. Od té doby nikde žádný kolonialisté nejsou. To budeme se vracet do historie, to se budeme my, Češi, hojit na Němcích, že nám upálili mistra Jana Husa. To se budeme na Germánech hojit, že nám tady vybili třetinu obyvatelstva v těch válkách. Je to demagogie, pane profesore. Další věc.
co tam je uvedeno v tom základní práva lidí afrického původu. Oni se nesmí kontrolovat, jestli mají lístky, protože je na černo. Oni musí mít, pokud půjdou do školy jejich děti, a nemusí umět řeč toho státu, ale v této rezoluci se uvádí, že musí mít naprosto stejné známky, jako má průměr těch bílých v té které zemi. Není tam ani jediné slovo o tom, že by měli mít také stejné znalosti. Ale nesmí mít horší známky. Oni se tam uvádí, že mají právo na bydlení, že se musí postarat Evropa o to, aby mohli bydlet důstojně. Běžte se, pane profesore, podívat po celé Evropě. A nemusíte chodit po Evropě, pojďte se podívat do České republiky. Kolik tady máme bezdomovců? A vy si myslíte, že ty bezdomovci v zimě, v mrazech, jsou strašně rádi? Že mohou spát na lavičkách a různých kartonových anebo líst do nějakých bout? Vy si myslíte, že ti bezdomovci by nebyli rádi v nějakých ubytovnách, které by byli schopni uhradit, uplatit? Nikoho to nezajímá. Nikdo se o ně nepostará. Maximálně, když jsou velké stany, mrazy, tak se postavějí vytápěné stany. To je všecko. Ale Afričané mají právo na bydlení. Ti lidé, ti bezdomovci, určitý čas, ne ti mladí, kteří už dělat nebudou a nikdy nedělali, ale někteří z těch starších přece jenom někdy dělali a odváděli něco státu. Tihle lidé tady nepracovali pro Evropu ani minutu, ani euro, ani cent neodvedli do rozpočtu Evropské unie. Proč by měli mít to právo? Tady píšete, pane profesore, jak trestali, že koncentrační tábory vynalezli Britové. Pane profesore, mýlíte se. Koncentrační tábory vynalezli Britové, ale byli až druhý. První koncentrační tábory se začaly stavět za americké občanské války, kdy se tam do těch speciálních táborů umisťovali konfederační zajatci. A Britové to potom obšlehli. A od nich to obšlehnul Stalin a Hitler. Ale to je pravda. Jestli pak jste slyšel někdy o únosu našich lidí v Angole, ty jim tam šeli pomáhat. Několik z nich to nepřežilo. Jestli pak jste viděl videa právě z té Angoly a z rovníkové Afriky, co vyvádějí s vesničany 12-letý kluci se samopalama. Děčtí vojáci. Tyto děčtí vojáci jsou naverbovaní bílými kolonialisty a nebo jsou verbovaní Afričany samotnými. Já jsem i proti těm kvótám. Ale to je druhý důvod, že provinilým v Kongu utínali obě ruce. Nedávno jsem viděl video a četl zprávu, že v té rovníkové Africe, myslím, že to bylo zrovna v Kongu, povraždili upálením 30 lidí venkovanů, jenom proto, že byli křesťani. Utínali zlodějům ruce. Byla to všeobecná praxe středověku. To se dělalo i za Karla IV., pane profesore. Ale ano, upalovali i katolíci. Upalovali lidi za inkvizice. Poslední případ byl v Salemu před 400 lety. Oni to dělají teď. A dělají to i tady v Evropě. Oni jim sekali ruce, tady píšete. A co dělají oni? Kolik těch děvčat bylo znásilněných a zrosekaných? Dokonce se přišlo na to, že jsou tam případy kanibalismu mezi těmi černochy. To by se mělo učit taky ve školách, když už bychom byli spravedliví. Ale hlavně, že ta rezoluce obsahuje bod o legální migraci. Ano, oni to nacpou do každé smlouvy. Počínaje Dublinem 4, potom pokračovala to globálním paktem o migraci, o uprchlících. Ve všech rezolucích tam legalizujou migraci. Ať z Afriky nebo z Arábie, to už je jedno, ale legalizujou migraci do Evropy, protože je účel zničit křesťanskou Evropu. Čím méně podepíšeme
takovýchto nesmyslných a sebevražedných deklarací, pane Kellere, tím méně jich potom v rámci sebezachránění a pudu sebezáchovy budeme muset odmítat. Takže a že by vznikl tlak, píšete tady v západní Evropě proti migraci, tak se podívejte, jak to vypadá ve Francii. Tam se neprotestuje žlutý vrsty jenom proti tomu zvyšování, nesmyslnému zvyšování daní a snižování životní úrovně, že francouzští venkované už pomalu mají hlad. Tam se protestuje i proti tomu, že se migrantům cpou peníze, které potom chybí v rozpočtu a ten vlastizrádce Macron je chce vyrvat z pracujících lidí. Takhle to chodí v Evropě. Takhle to chodí v té vaší kolonialistické západní Evropě. My tady nechceme dělat, pane Kellere, z Černochů, tedy z Afričanů, lidi druhé kategorie. My je tady totiž nechceme vůbec. Příroda, někdo tomu řekne Bůh, já tomu říkám historie, nám dala tuto zemi do vínku. Českou republiku, Moravu, Slezsko, Slovensko a nebyli tady lidé tmavý pleti. Nejsem proti tomu a sám jsem viděl v nemocnici černého lékaře a byl celku prý příjemný. Já neříkám nic proti lidem, kteří jsou jiné barvy pleti, ale chovají se podle našich současných norem. Tito ne. A že jsou to uprchlíci z nějakých válečných zón, prdlajs. Dneska jsem četl, že se rozmáhá nová vlna migrace do Evropy. Víte, kolik stojí pro toho migranta u těch pašeráků lidí, u těch gangů a neziskovek? Kolik stojí cesta z Afriky do Evropy? 8 000 euro. Přepočítejte si to, krát 25. To jsou nějaký uprchlíci, kteří mají hlad? Já 8 000 euro nemám. Takže tento zvednutí ruky byla z mého pohledu vlastizrada. Všichni, kteří zvedli ruku, tak zradili vlastní zemi. Protože všichni poslanci, jako volení zástupci lidu, nikoliv, pane profesore Kellere, elit lidu, národa, mají zastupovat vůli tohoto národa. A vůle tohoto národa z většiny těch slušných lidí, protože těch sluníčkářů, těch je podle statistik, jak jsem se dočetl, zhruba 7%. Ale vládnou tady, protože obsadili ti havlérka, havloidi a sluníčkáři, tak drží veškerou moc v té zemi. Drží úřady, drží sdělovací prostředky, drží veškerou moc a na národ, na tu většinu kašle. A poslanci, a je jedno, jestli je to zastupitel města, nebo vesnice, nebo kraje, ve sněmovně, nebo senátor, nebo europoslanec, eurokomisař, mají plnit vůli voličů, vůli svého národa. Tak byla Periklem kdysi ve starém Řecku vymyslená demokracie. A nikoliv proto, aby se národem a voliči pohrdalo a nechalo se zblbnout v té skleněné bublině za ohromné prachy někde v Bruselu. Já bych byl zvědav, vážení přátelé, kolik stran a hnutí by kandidovalo do Evropského parlamentu, kdyby tam byla to funkce, ten europoslanec, čestnou funkcí. Kdyby tam nebyly ty ohromné peníze, kdyby tam dostávali jenom náhrady za cestovné, ubytování, stravování, zkrátka, aby dostávali uhrazené náklady za pobyt v Evropském parlamentu, což by museli dokázat účty, ale nevýdělečný podnik. Viděli byste, kolik lidí by se tam hlásilo. Já si odvážím tvrdit, že by tam nechtěl kandidovat skoro nikdo.
všichni tam jdou kvůli peněz. Pak tam jdou ti, těch pár, několik jednotlivců, kteří jsou zabezpečení tady a ti tam chtějí, protože chtějí tu Evropu trošičku zevnitř změnit, protože jak známo, já už jsem o tom taky hovořil, z Evropské unie nelze vystoupit. Zákon o obecném referendu nemáme a mít nebudeme. Druhá možnost podle Lisabonské smlouvy, ústavní většina ve sněmovně a v parlamentu taky nepřipadá v úvahu. Takže jediná cesta, jak se zlepšit situaci s Evropskou unií, je dostat tam co nejvíc vlasteneckých poslanců, europoslanců a doufat, že se nedají uplatit a že se nedají takhle zblbnout jako pan profesor Keller. To je asi moje poznámka k tomu, protože jsem to musel toto udělat, přednášku, ale moji reakci, protože jak víte, kromě tohoto pořadu, já v těch pořadech s těmi hosty moc svých názorů neprezentuju, protože dávám vždycky prostor těm hostům. Můžu ho trošičku je tam navést těm otázkami, ale tohle je pořad, kdy mohu projevit své názory. Tak jsem si je projevil. Tak a teď se podívám na... Já se omlouvám, vy jste mi sem volali, ale já jsem se na to nekoukal, protože jsem stejně bych to nemohl vzít. Takže vezmeme teď vaše SMSky. Na práce brigády při výdělky je inzerát 20 euro za účast na demonstraci 25.4. Takže je to v novinách, v rubrice Práce brigády při výdělky. 20 euro za účast na demonstraci 25.4. Požadavky. Oranžová vesta nebo červený šátek, billboard s antinacionalistickou tématikou zaměřenou na Marine Le Pen. Píše Vladimír Rásek z Pardubic. Takže vidíme, vážení přátelé, jak se sluníčkáři a havloidi chystají na tu ohlášenou meeting nebo demonstraci před evropskými volbami, kterou pořádá SPD. Tak, teď tady byl telefon, ale já jsem hovořil, takže jsem ho nevzal. Vemu ho příště, jak se to zavolá. Vemu další. Přeji vám hezké odpoledne, pane Kapal. Tak já vemu teďka ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Normálně toto zavádějí tady ty tábory, tak a ten chlap si mě nebere do huby, protože oni to tu zavedli, že tu staví jakési baráky, to je 800 a já jsem SPD a budu volit pana Davida a nechci tady tento stát, tak jak to vypadá Norsko, Anglie, Dánsko, Švédsko, Švýcarsko a ještě Německo, co tam je každý den pobodaný. A nechci tady takovéhle řeči, aby mě tam ten chlap urážel. Si mě neberte, chlape, do huby. Tohle všecko vláda zavinuje. A děkuji vám, pane Kapal, že to sdělujete o těch táborech. A za prvé, lidé potom stejně utečou a ten, kdo neuteče, tak podívejte se, co ten masakr se tu bude dít. Je vina vládou, že ty lidi po zoufalství, že nemají peníze, tak opravdu si něco udělají. Tak ale my, paní Jirenko, my nesmíme právě dopustit, aby sem ti tati lidi nechci, přišli. Ano, nechci to dopustit, bojovat o toho. Tak, přesně volím tak. Volím Davida a volím toho druhého, nevím jméno, teď přesně jsem to zapomněla. Generál Hynek Blaško. Ano, Blaško, to je tak těžko to příjmení. A ten chlap zkazuju, pane, co tam jste mluvil, si mě do huby neberte. On nemluvil, on to, paní Jirenko, on to jenom psal. On to napsal. No, nebo psal, ale ta hlava, myšlenky jsou tam v hlavě, takže to je podobné. Takže ať si mě nebere do té myšlenky. Zaprvé, ať se podívá, co ve světě je, veš, Švédsku, v Norsku, Dánsku, Švýcarsku, Francii, Anglii, v Německu, každý den pobodaný, okradený, zmlácený, znásilněný a tohle to my nechceme, proto vezmeme kramle, kdo má peníze uteče, kdo nemá peníze, vláda se postarala, to je jejich vinou. Takže přeju vám krásné dny. Mějte se hezky, naschledanou. Naschle. Tak vezmeme další telefon, až to paní položí, tak já to vemu. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tak můžete hovořit. Pane Kapale, zdravím vás a svobodného rádia. Václav z Plzně.
A já bych jenom tak nějak reagoval na váš poznatek s tím, že by lidé nebo poslanci by neměli být placeni za nic. I za toho komunismu poslanci tenkrát byli placeni jenom za dobu, kdy co tam strávili jako na zasedání. Ale ne, pane Václave, oni nebyli placeni za tu dobu. Tomu se říkalo refundace. Ano, oni ano, dostávali ano. Peníze. Taky. Oni dostávali peníze, jako kdyby pracovali v tom svým kterým zaměstnání. Ano. Ano, ale tak by to mělo být aspoň tak, když to. Ano. Jenomže ty, kteří tam dneska jsou, ty ani nikdy nepracovali, takže nevím, co by dostávali, prosím vás. To je jedna věc. A teď ještě k tomu přibyl Senát, výborně placený. A aby to mělo úplný majstrštyk, tak dneska v nějaký debilní euro zóně poslanci mají prostě jsou placení i jako dostávají i peníze za, když odejdou. Ano, oni dostávají po skončení mandátu doživotní rentu. Rentu, ano. A pane Kapole, dotáhnou to až do konce, jako u králů, že to bude doživotní i pro rodinní příslušníky? Tady není to pro rodinní příslušníky, tady to je tak, že každý europoslanec, který tam byl minimálně 5 let, tak dostane doživotně dost vysokou rentu, asi 80 000 korun z našich daní. A když tu rentu si nechá až na dobu, kdy půjde do důchodu u těch starších, tak potom bude dostávat 120 000 korun. To se jedná o poslance. Eurokomisaři, jako je paní Jourová, anebo byl pan Špidla, tak ti dostávají dvojnásobek. Zhruba. No. Doživotně. Ale vy jste mi nepochopil. Možná, že to dotáhnou i dato na rodinu příslušníky. To by si to museli uzákonit, ano. No a je to problém? Není. Je to problém? No, tak vidíte. Já prostě tuhle tu šlechtu novodobou, to už překonali i, hlejte, i ten šlechtic zkrachoval a prodal prostě, no, majetek. A bylo jich hodně. To, ale tuhle tě snad nemůžu ani zkrachovat. No právě proto se tam tolik všichni cpou. No, právě. Tak. Takže já děkuju, ale prostě je to svinstvo. Máte tak. Pravdu. Mějte se. A ještě jedna. Pan Václav se zmínil o Senátu. Vážení přátelé, dneska se po paní senátorce, která se vzdala kvůli zdravotnímu stanu mandátu, paní Zuzana Baudyšová, tak po ní se volil teď o víkendu, v pátek, sobota, ve druhém kole nový senátor za tu Prahu, já nevím kolikátko. Je to tak počorní, počernice, jako kolí. Dostal se do senátu syn režiséra Smoljaka. Jestli pak víte, kolik ho volilo procent oprávněných voličů? 6,7, zhruba 2000 lidí. A za to bude mít, já nevím, jak dlouho ještě ten mandát bude mít, ale za to bude mít 120-130 000 korun měsíčně čistá ruka. Tak tady aspoň vidíme, jak děláme my lidi chybu, že volíme do senátu takovéhle kaunery, takovéhle hajzly, kteří potom blokují demokratické prvky, například prohlásil pan Kubera, že v Senátu nemá šanci projít žádný zákon o obecném referendu. Podívejte se, kdo tam sedí, protože lidé dávají odpor k tomu Senátu tím, že nejdou volit. Ale ti příznivci STAN, lidovců a jiných těchto zrůdných vlastizrádných stran, tak ti jdou volit všichni. A pak stačí 2000 lidí a mají tam senátora. Je to naše chyba, že nejdeme ve velkém množství volit a že
nevolíme slušné lidi, když už ten senát máme. A nám názory, že nesouhlasím s Evropskou unii, tak nepůjdu volit, já jim ukážu. Tyto názory tvrdí hlupáci, protože přesně tohle si přejí ti sluníčkáři, eurohujeři, Junckerovi, Junckerové, Macronové, Jourové, Štětinové a další, tihleti vlastizráci si přejí, aby lidi nešli k volbám, protože ti jejich věrní tam přijdou. A jak vidíte, tak jim ty hlasy stačí. Tak máme tady Pepu ze severu. Pepo, já vás vítám, dobrý večer. Já vítám vás, přeji krásný sluneční den, pondělní, zdravím posluchače Svobodného rádia a chci se vrátit trošku jako k té cenzuře, jak už jsem tady zmiňoval taky před lety, o tom vzniku, protože my jsme jenom taková odnož bych té cenzury, protože ta cenzura vznikla hlavně díky těm uprchlíkům, co sem jdou. Protože všimněte si, vidíte někde na Facebooku nějaké příspěvky jako od těchto lidí, těch tady je 60 milionů už, co je v Evropě, když je rozmístěný. Co byla ta informace před lety, taky jenom před rokem. A prostě mi to nejde do hlavy, tohleto, jo. A ještě jsem chtěl říct, že když třeba sdílím Svobodné rádio, tak mi Facebook odepsal, že nemá smlouvu v České republice s extrémním subjektem zabývajících se ověřování faktů. Jo. A z toho důvodu mi teda nemohl tady z Svobodné rádio příspěvek sdílet, že nemá v České republice žádnou smlouvu s extrémním subjektem zabývající se ověřováním faktů. No tak vidíte to. Ale to je dělané samozřejmě. Teď to, a bude to ještě horší, protože no, celá ta Evropská unie chce zamezit tomu, aby se lidi mohli informovat navzájem. Mají to na autorský zákon. Naštěstí u nás to bude tak, že my nebudeme moci v kulturním večeru, potom až to začne platit, vysílat oficiálně koupené třeba čtení knih, protože na základě tohle autorského zákona to nebudeme smět. Ale můžeme vysílat, například já, co teďka čtu moji knížku, já jsem autor, já si to můžu číst, a potom my děláme autorské pořady, my děláme pořady, které nemusíme mít licencované. Jo, takže, ale bude problém sdílet mezi ty informace mezi ostatními, protože o to jim jde, aby se nemohlo, pane Josefe, sdílet. Přesně tak. A říkám, a je to i o tom, že hlavně jste jenom taková ta odnož, jo, my nás asi jenom tak mažou a tohle, ale mě by zajímalo, jak ta cenzura funguje u těchto těch lidí, jako jo, protože nevidíte nikde od nich ani jako to, co dělají oni, jo, ty zvěrstva. Vy to vidíte sami, že to bylo v tom roce 12, jsme to viděli na každém rohu, ty videa, jo, když člověk na to se chtěl podívat, jak na tom východě dolním žijou. A dneska to neexistují, ty jsou dávno vymazány tyhle videa a nedohledáte to. A pak se jenom dáme dočtete, že v té Itálii rozčvrtil holku, že 18 letů, ale to podle mě mají všechno natočené, tyhle ty hovada. Protože všichni mají v ruce iPhony, jo, protože to dostanou tady nebo ukradnou. A je to šílený prostě, je to šílený. A lidi, opravdu proberte se a volte SPD, prostě to je jediná cesta, kdy můžeme prostě trošku nějak v té unii tlačit. Jo, ono nám pomůžou i ty okolní státy, což je Salvini, Le Pen, Wilders a všichni tam dostanou svý a budeme moct tam v celku, když nás bude víc, prostě trošku tam tahat za ty jejich nesmysly. No tak prostě je to důležitý, opravdu ty volby jsou důležitý evropský a nedejme si to vzít, podívejme se na Slovensko. No. Sorošová princezna. No, tam v podstatě do druhého kola se dostali jenom Sorošovi lidi, oba dva. Tak jo, Pepo, díky. Tak.
Já díky vám a budu poslouchat jako vždy. Mějte se. Naschle. Tak já jenom připomínám, vážení přátelé, ještě jednou, 18. května restauraci na Velké Dobré se koná další srast příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia. Všichni dobří lidé jsou srdečně zváni, rádi se s vámi uvidíme, rádi si popovídáme, poklábosíme a jak to říkala moje babička, přátelé, přijďte pobejt. Takže 18. května od 11 hodin. Tak tady máme další SMS-ku. Přeji vám hezké odpoledne, pane Kapale. Netušíte, proč panu Okamurovi dali prostor na Václavském náměstí ve všední den večer? Na rozdíl od Pirátů, TOP 0, STANu a ostatních flákačů volí pana Okamuru pracující a poctiví lidé. To znamená, že jdeme v pátek do práce, takže pokud nejsme z Prahy, tak i když jsme chtěli přijet a podpořit vás, tak to nepůjde, dostali bychom se domů po půlnoci. Proč nedostal prostor o víkendu? S přáním hezkého dne, Libor Pešek z Brna. Pane Libore, já nevím, proč si vybrali čtvrtek. Vím jenom o tom, že Tomio Okamura říkal, že měli praxi z toho, že když se to dělalo o víkendu a bylo hezké počasí, tak byla účast daleko menší, mnohem menší, nežli ve všední den. Takže asi proto to je. Tak, další telefonát, dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale, Lanta Pavel. Dneska jsem četl takový článek, je to o tom sociálním bonusu, který se zavádí teď v Číně, zatím to v testovacím režimu a mají tam najet na něj v roce 2020. A jedná se o to jenom tak v krátkosti, že je tam asi 27 okruhů oblastí, kterých jsou vyhodnocováni, každý člověk je vyhodnocovaný a podle toho dostává ten bonus od 0 do 1000 bodů. Takže tam se posuzuje kriminalita, jak se chová na internetu, jak se stravuje, zdravotní, všechno, prostě úplně sakumprlím všechno dohromady. A teď na základě toho, jak ty lidi získají ten bonus, tak pak mají možnost ty úřady zasahovat do toho, jim pořídit vlakem, letadlem, autobusem, ubytování hotelu a tak dále, do všeho to i do zaměstnání, jo, že je to zaměstnání nestátní firmě nebo ne. A teď oni tam mají ten bonus, ten 2020, a teď jsem se dočet, že tam teda budou všichni, a dočet jsem se, že v roce 2022 má být zaváděný v Indii. To je jakoby druhá nejlidnatější země, mají přibližně stejně 2,3 miliardy obyvatel. A já jsem se teď zamýšlel, protože jsem zachytil i zprávu o tom, že se uvažuje o tom v Evropské unii. A teď, když jsem si tak nějak chtěl promít, proč ty uprchlíci dostávají tak výborný platy nebo ty odměny oproti třeba nám, proč dostávají ty dávky v takovým stavu, jakým tom, a teď mě to nějak tak, nevím, to se vás ptám, jestli to není záměr v tom smyslu, aby tu vzniklo sociální pnutí a pak oni řeknou, tak my už to nezvládáme, těch uprchlíků je tu moc, budeme muset zavést tenhle ten sociální bonus, tak jako to mají v Číně. Ono by to mělo být podle toho plánu, který s Evropou mají ještě horší. Hmm. Ten plán původně spočíval v tom, a plní se a urychluje se, že se vezpe velké množství nepřizpůsobivých migrantů. Kalergi počítal s Aziatama, ale po ty novodobí mocipání globální zjistili, že Aziati jsou přece jenom vysoce inteligentní, takže by to s nimi asi tak nebylo, tak je změnili za černochy. A oni počítají s tím, že tady vznikne celá řada zaprvé malých občanských válek mezi protestujícími lidmi jednotlivých států a
vojenskou silou těchto států, nebo vzniknou války mezi domorodým, tedy evropským obyvatelstvem a příslušníky té migrace, zkrátka vznikne chaos. A ty státy to přestanou zvládat. A pak se zavolají ten Spojené státy a řekne se, prosím vás, udělejte nám tady pořádek. A protože Spojené státy jsou poskokem nového světového řádu, kdyby neposlouchali, tak je nechají už zkrachovat, protože ty jsou tak zadlužený, že kdyby jim tak... A oni sem přijdou a řeknou, my vám tady uděláme pořádek. Ale za těhle a těhle podmínek. A zruší nám, nacpou nám čipy každému, zruší nám důchody a budou řvát, budete se muset starat o své rodiče. Tak, no zkrátka, udělají přesně to, co dělají ty Číňani. Přesně, ne? To jsem si říkal taky, že prostě ten sociální bonus to úplně na to úplně sedí. No. Přesně tak. A Čína vůbec není komunistická země. Ne, v Číně je kapitalismus, o kterém se Američanům a Němcům vůbec nezdá. Kdyby jsme srovnali kapitalismus v Německu a v Číně, tak ten německý by se dal nazvat socialismem s lidskou tváří. Ano, ano. Docela taková zajímavost v Číně, třeba když chcete založit firmu, tak ji vám ji povolí jenom tehdy, pokud tam povolíte založení komunistické bunky v té firmě. Jistě, ono to je úplně, pane Pavle, ono je úplně jedno, jestli se ta buňka jmenuje komunistická, nebo jestli je to buňka BIS, nebo jak se to nazve, úplně jedno, ale funkci to má stejnou, jo? Je to hlídací pes. Ano. To je právě proto. Tak jo, to je všechno. Mějte se. Tak já teď vemu zase jednu SMSku, protože si musím vypnout zvonění, tak to musím vypnout. Já se omlouvám posluchači, který volal, ale on to tam řvalo nám do rádia. A protože SMSek je hodně, tak já to musím střídat, nedá se nic dělat. Jeden telefon, jedna SMSka. Dobrý den, pane Kapale, nebudete mít nějakého hosta odborníka, který se zabývá nedostatkem dešťových srážek a oteplování planety? Díky, Michal z Brna, jste jednička. Děkuji, pane Michale. Já takového odborníka scháním, abych se vám přiznal. Jakmile se k němu dostanu, tak bych ho tady měl velice, ale velice rád. Chtěl bych se dostat na pana profesora Cílka, to je odborník, tak nevím, jestli se mi to podaří. Ale scháním, protože to je problém. Tak dobrý den, pane Kapale, prosím o název léčivých kapek a taky prosím o název e-shopu, kde je můžu koupit. Děkuji moc, chci je vyzkoušet a určitě nebudu sama. Hana Šašinková, když si najedete na internetu Kosmetika chytře, Soni Zikmundové, to je e-shop a tam najdete kontakt a zavolíte Soně, ona vám to ráda vysvětlí a ráda by vám je tam pošle, protože jsou to kapky čistě na přírodní bázi a můžu vám říct jednu věc, že když člověk má velmi silný průjem, tak za tři hodiny ty kapky začnou účinkovat. Ale o tom by vám řekla Soňa víc. Je tam uvedený její telefon, zeptejte se, ona vám to ráda vysvětlí. Je to jedna věc. A druhá věc, představte si, že ty kapky zachránily jednoho našeho známého, který měl rakovinu tlustého střeva, museli mu kus toho střeva brát a chtěli do něj spát chemoterapii. A on to odmítl, říkal, že si nezbude zničit život, tak když má umřít, ať umře. Ty kapičky začal brát, vybral dvě skleničky, pak šel na kontrolu a volal nám a říkal, Soně, tak si představ, že mám z 29 ukazatelů 28 čistých. Takže kapičky zabrali. Říkám jedině na ten e-shop Kosmetika chytře a tam se domluvit. Já o tom tomu nerozumím. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne, já jsem zvyklý říkat večer, on je odpoledne už. Dobrý odpoledne, pane Kapal. Zdravím vás, samozřejmě standard, to je z České Budějovice. Dva postřehy jenom. Ano.
Jeden je, že jak já jsem s váma takovou to mluvil, že jsem cestoval po Evropě jako řidič kamionu, tak jsem viděl dvě věci. V Itálii na severu nad Milánem železárna. Tam bylo zaměstnaných tak bratrů, když se střídali směny, 20 černoafričaní, jo, černoků. Ano, ano. Ty lidi se bavili s těma Italama italsky a chodili do práce. Ty lidi mají naději na to, že by mohli prostě normálně tady žít v Evropě. Zároveň jsem viděl v Německu jednoho tady tohoto Afričana, který tam dával z pivovaře flašky do basy. Třídil prázdný lahve. Ta jeho frustrace z takovýhle mizerní práce musí být tak velká, že vlastně to nemůže ani vydržet. Nemá absolutně žádnou budoucnost. Takže tyhle ty lidi jsou k neštěstí. Ale v Německu byli zaměstnaní proto, že tam mají ty kvóty. A ta druhá postřeh je, že ten čtvrtek, já jsem teď byl v kanceláři SPD, a ten čtvrtek je vlastně de facto kvůli tomu, že nebyla asi jiná možnost skloubit paní Le Pen, pana Wildersa v jeden den. Vidíte to zázrak, že se to vůbec povedlo. Ano. Prostě ve čtvrtek se tam sejdeme, já tam budu taky. Sejdeme se tam, my tam budeme taky. Ano. Jo, takže vás zdravím a mějte se, se fajn. Taky, tak další SMS-ku vemu. Dobrý den, pane Kapale. Je to od EU docela dobře promyšlené, že při 1% je už finanční odměna. Kdo by to nechtěl zkusit? Vědí, že bude dlouhá fronta do Evropského parlamentu. Síla se rozdrobí. VK ten dělá, co může. Je tak morální, že vlastně zrádce SPD opěvuje. Nyní odchází pan Ťok i z poslanecké sněmovny. Automaticky za něj nastupuje náhradník z ANO. SPD je nucena tolerovat ty tři uprchlíky z vlastní strany. Doufám, že ta česká průzkumová agentura má špatné údaje. No, pan Keller se asi snaží ospravedlnit své hlasování, píše paní Iva. Přesně tak. A já vám řeknu ještě jednu věc. Oni jsou totiž jak sociální demokrati, tak komunisti jsou v těch levicových neomarxistických frakcích. A protože dostávají peníze i do svých stran, a jak komunisti, tak sociální demokrati měli tristní výsledek ve volbách sněmovních a dostávají ty peníze velice nízké, natolik, jak byli zvyklí, tak oni si nemůžou ještě dovolit, aby hlasovali proti těm svým frakcím, které jim posílají ty peníze. Takže takhle si to taky vysvětluju já. A druhá věc je, za těch 5 let v těchto strukturách ty lidi můžou opravdu zblbnout. A musíme tam volit právě ty lidi, o kterých je předpoklad, že nezblbnou a že vydrží a budou pevně stát za tím, s čím do těch voleb jdou. Já tomu věřím. Dobrý den, pane Kapale, prosím, upozorněte všechny, že na Facebooku je zase fake o eurovolbách. Prý vlastenci mají házet bílé lístky, protože to je prý referendum a je tam naše vlajka. A tak napůl nápis SPD. Děkuji za pořad, Hana Ústí nad Labem. Samozřejmě, vážení. Nikdy nevěřte na tyto zprávy. Jsou to opravdu lži a je to úmyslné. Oni mají strach a proto dělají všechno, proto aby zbebli veřejnost, aby buď tam házela prázdné lístky s nějakou lajkou, anebo aby nechodili k volbám. Teď i pan VK pořadu na Svobodném vysílači tvrdil, že nemá cenu chodit k volbám, že už to mají předem rozdělený. Je to lež. Úmyslná, zlá, poškozující naši zemi. Lež. Tyto volby, a znova opakuji, já poprvé k němu jdu taky, protože jsem neměl koho volit, tak tyto volby jsou nejdůležitější volby, které jsme za poslední leta měli. Jsou důležitější než sněmovna, jsou důležitější než kraj, komunál, senát, protože se bude rozhodovat o bytí a nebytí České republiky pro Boha. Proto tam musíme všichni jít a naházet tam ty lístky, které zaprvé mají šanci, že se tam dostanou přes 5%, a za druhý, že nezradí. A já znova opakuji, já jinou volbu než SPD nemám. Bohužel.
A nevěřte těm fejkům. Je to jenom ze strachu, aby nechodili lidi k volbám. A oni spolíhají taky na přirozenou lidskou lenost. Lidi, nebuďte líní, běžte tam. Opravdu se jedná o nás, o naše děti. Vážený pane Vladimíre, nevím, co se dnes děje, ale tady na Teplicku mě každou minutu počítač vypadne. A co se týče těch europoslanců, tak oni už jsou zdegenerovaní od Jourove až po Kellera, píše paní Marie. Paní Marie, tak to může být právě tím, že to blbne těm providerům, těm poskytovatelům té služby. Chce to tam zavolat a říct si to tam, protože u nás tady to běží naprosto v pořádku, bez poruch. Tady nemám jeden jediný výpadek, na rozdíl od včerejška, kdy to vypadlo, teda kompletně se to rozbilo. Ale dělá se to taky tím, že chce to zavolat těm, odkud berete tu službu, protože tam můžou mít nějaké útoky, můžou tam mít cokoliv, technické problémy. Nemělo by to vypadávat, protože počasí je dobré a nám to tady z vysílání běží naprosto perfektně. Další SMS-ka. Dobrý den, ve čtvrtek, protože Marine Le Pen nemá jindy čas, Jarda ze severních Čech. Vidíte, vysvětlení, už jsme to tady slyšeli, a ono to opravdu nebylo vůbec dát dohromady lehké, bude tam Geert Wilders, bude tam ten Svobodný z Rakouska, a proto tady byl Matteo Salvini dřív, protože ten čtvrtek 25. nemůže zkrátka. Ano, ale já jsem přesvědčen o tom, že opravdu tam bude hodně. A vážení všichni, kdo se tam chystáte, tak se připravte na to, že se tam budou snažit různí cemperové a tadyhle ty zrůdy to narušovat. Uvidíme, Tomio má smlouvu s policií České republiky, protože policie má za úkol přímo ze zákona povolené demonstrace chránit, aby tam nebyly žádné výtržnosti, tak jsme zvědaví, jak se toho zhostí. Tak další otázku. Dobrý den. Pane Kapale, k tomu datu a času 25.4. na Václavské náměstí se přizpůsobil podle možností paní Le Pen. Pavel Odkladná, další ta informace o tom. Děkuju. Dobrý den, pane Kapale. Několikrát jste poslední dobou zmiňoval, že se po celé republice staví desítky objektů táboru. Máte už nějaké informace o tom, k čemu mají sloužit? Děkuji za odpověď a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia Pavlína. Já mám informaci jenom o jednom, je to na Ruzini. Se to má stavět někde v blízkosti letiště a je to pro migranty, které odsouhlasíme a kteří budou přilétat letecky. Takže další takový objekt už stojí v Bělé a ještě někde jinde a já jsem žádal naše posluchače, aby mi zavolali nebo napsali mail, kde se to staví, protože mi to říkají lidi, ale já potřebuju nějaký důkaz, protože bez důkazu se nedá interpelovat ministr vnitra, a tak proto bych potřeboval nějaký důkaz. Fotografii, jak se to staví a místo, kde to je, abychom se mohli zeptat, o co se jedná. Těch zpráv chodí hodně, ale musím mít nějaký důkaz. Tak tady jen tak mimochodem, ohledně deště, už cirka 2 měsíce nepršelo. U nás včera spadlo asi tak 7,5 kapky. Ani to pořádně chodník nenamočilo. Jinak opravdu 2 měsíce nepršelo. Letos to bude ještě horší než lodi. Sudán v České republice. Lidé tomu nevěnují naprosto pozornost a je jim to jedno. Uvidíme a zapláčem všichni. Včera, ano, naslintalo pár milimetrů, to je co s tím? Letos nesázím nic, není voda. Šmitec, krveprisední Honza, Kralupy, díky. Pane Honzo, máte pravdu. Já se obávám a znova říkám, my jsme v loni, protože bylo taky sucho, tak my jsme v loni naštěstí na jaře nachytali, já to teď spočítám, 1500, tak hruba 2000 litrů vody jsme nachytali do nádob ze všech dešťové vody, ze všech okapů, co máme. A tím jsme zalejvali zeleninu a rajčata a tak dále. Naštěstí nám ta voda
opravdu vydržela. Ale nezalévali jsme, záměrně jsme nezalévali trávu. Protože vody je škoda. Voda z vodovodu, to je, já to považuji za zvěrstvo, aby se vodou, pitnou vodou zalévaly záhony, a teda záhony anebo trávníky, tak jsme nechali tu trávu spálit sluníčkem. Fakt je ten, že jsem v loni trávu sekal na jaře a pak už jsem ji nemusel sekat, protože tam zkrátka nebyla. A pak jsme šli na procházku k večeru a já koukám, kolik těch v těch nových, těch sídlech, co tam staví Pražáci, kolik lidí tam mělo zalejvání takové to mlhavé jakoby těch zátrávníků. My to měli spálené a oni to tam měli jak pažit, jak měli to tam jak golfové hřiště. Já to považuji za zvěrstvo. Když je málo vody, tak by se tráva zalejvat neměla. Tak Iva píše, v Polsku už mají zkušenosti se zakládáním vojenských amerických základen. Kácí tam velké plochy lesů a místní s nimi mají velmi problematické vztahy. Je to z ověřeného webu. Slováky to má díky podrazu čekat také, píše Iva. Ano, bez povolení polských úřadů Američani vykáceli 100 hektarů lesa. Bez povolení. Úřady to nepovolili, nevěděli o tom. Já jsem to taky četl. A dokonce tam už je jedna vyšetřovaná vražda polského občana příslušníkem americké armády. Byla tam vidět i ta fotka, je to Afričan nebo Afroameričan. Takže už to tam mají to, co chtěli. Zkrátka, Poláci jsou, pro mě jsou Poláci dost takový, mám k ním ambivalentní vztah. Na jednu stranu jim fandím tím, že jsou proti diktátu a žaláři Evropy, Evropské unii. Na druhou stranu nesnáším jejich zavilou nenávist k Ruské federaci a díky této zavilé nenávisti, která už trvá 1000 let, tak si tam pozvali Američany. A doplatěj na to. Věřte tomu. A jestli Slováci díky tomu, že si zvolili Serešovou holku, tak ono by to bylo úplně jedno, když zvolili Serešova kluka Ševčoviče, tam to nebyl problém, tam byli oba dva kandidáti Sereše. Tak je to čeká taky. A my se tomu budeme muset tvrdě bránit, aby se nám to nestalo. Ale zase říkám, podívejte se na to, jak lidé volili do Senátu. Jednoho většího hajzla než druhého. Jenom proto, že nejdou k volbám a nevolej slušný lidi. Tak je to tak. Vemu další SMS-ku. Dobrý podvečer, vážený pane Vladimír, jen technická. Jak jste řekl, že VK lže, okamžitě výpadek. To jednotliví regionální poskytovatele asi ovlivnit nemohou. Ty útoky budou někde na páteřním spojení a jednoznačně nejsou náhodné. Srdečně zdraví Jirka Pardubice. Tak my to máme ošetřené. Já tady žádný výpadky nemám, ale vzhledem k tomu, jak se VK holedbal tím, jak mají dobré techniky, tak je docela možné, že jsou to útoky z jejich strany, já nevím. Možná, že jsou to útoky z těch míst, odkud jsou placeni. To taky nevím. Ale pokud by byly útoky přímo tady na vysílací počítač, tak mně se to okamžitě ukáže. My to máme právě zařízené tak, že to vidím. A tady nebyl ani jeden jediný sebemenší výpadek ze všech. A teďka posloucháte, prosím pěkně, na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 streamech. 8 vysílacích streamů máme různě ze světa, z různých států světa. A na všech posloucháte. A nikde nevidím ani jediný výpadek. Takže jestli se to stává, tak se to opravdu stává někde na trase. Já jsem se na to ptal, toho technika, který se nám o to tady stará, a je to opravdu odborník, má velkou firmu, a on říkal, že ten signál z toho našeho počítače
jde přes tisíce, tisíce míst, které si to předávají. Tisíce a tisíce. A stačí, aby na jednom tom místě oni to hackli a ty lidé, kteří to tam z toho místa poslouchají, tak těm to, jako, těm se to, těm to padá, těm to je přerušované. Oni to právě zkoušeli a vy, kdo nás posloucháte delší dobu, tak víte, že jeden pořad právě na dopisy posluchačů, tak ten se nedala nikdo poslouchat. To mi to tady vypadávalo každý dvě vteřiny. Právě proto jsme si koupili ty věci a zabezpečili si to tak, že nám to už tady nepadá, ale může to být i po cestě. A ještě jedna rada, vážení. Zkuste si, ono to totiž je ještě dělané takhle, aspoň já říkám, nejsem vůbec odborník, já, to jenom to, co mi řekli. Jestliže oni tam pošlou nějakého toho trola do toho programu k vám, tak ono to tam zůstane a když se naladíte naše rádio, tak to tam začne zlobit a vypadávat. Ale když ten počítač restartujete a dáte si znova naše vysílání, tak toho trolíka dostanete pryč a fungovat to může dobře. Takže to je jenom rada, kterou mi dali ty technici, že je dobré si opravdu každý den restartovat toho počítač, protože tyhle ty všelijací trolici a tyhle ty, já nevím, jak se to však jmenuje, tyhle ty hajzlici, tak že pokud to nerestartujete, tak vám budou zlobit furt. A jak to restartujete, tak i vyřadíte. Takže to asi k tomu. Tak už jsem se divil, že by nezavolal Martin nebo nenapsal Martin ze Slezska. Zdráva, sláva rodu, zdravím všetkých. Příznivci VK se vyjadřují v komentářích téměř totožně jako neobolševici. Fanatismus jak cip, jejich guru je přece neomylný a vševědoucí. Tuž, co robiť, člověka nepřerobíš, NM se ti vybarví, Peron s vámi, Martin ze Slezska. Víte, já vám řeknu jednu věc, nejenom vám, pane Martine, ale i všem ostatním posluchačům. Mně už to opravdu nedělá vůbec žádnou radost a nechce se mi se zmiňovat pořád o tom VK. To, že bychom Aeronetu dělali reklamu, jak nám tady psali, o to se nebojím, protože ti, kteří mu věří, tak to znají a ti, kteří mu nevěří a přijdou na to, že lže a že to je opravdu anonym, a já se jenom divím, jak můžou nevěřit anonymovi. Mě to vadilo celou tu dobu, co tady byl u nás, tak mě vadilo, že nevím, s kým mám jednat. A můžu vám říct, že jsem opravdu jenom díky vám, posluchačům, kteří to poslouchali hodně, tak jsem s ním ty pořady dělal, ale jinak jsem z toho vůbec neměl radost a nebavilo mě to. A to se můžete zeptat v nějakém pořadu. Třeba dneska večer tady bude mít Soňa pořad s Marikou Pilony, bude tam i Martin, tak si klidně můžete zeptat, oni vám to potvrdí, že já jsem opravdu ty pořady dělal jenom kvůli vám posluchačům a jinak mě to vůbec nebavilo, protože jsem viděl, že lže. A zase jsem se vždycky na konci té hodiny snažil to aspoň trochu dávat na správnou míru. Takže tak. Takže tady vážený pane Kapale, moc zdravím a děkuji za všechno, co děláte. Co se týče zaklínače hadů, tak nechápu, jak mu ještě někdo může věřit. Krásný den a snad se brzy uvidíme. Alena z USA. Paní Alenko, já věřím, že nám to vyjde a 18. května se zase na velké dobré uvidíme i s vaším manželem. Docela jsme si, jak si jistě pamatujete oba dva, docela jsme si dobře popovídali. Takže uvidíme. Tak já se omlouvám, tady mi někdo volal, ale já jsem se koukal na druhou stranu, takže mám vypnutý zvonění a nevšiml jsem si toho, omlouvám se. Tak já vám teď řeknu ještě na závěr, jenom, počkejte, si to najdu. Jo, tady, že... Tak, vážení přátelé, paní ministryně Maláčová, která čelí teď útokům,
tak bych chtěla zdanit banky. Abych se vám přiznal, tak já nejsem příznivec ani ANO, ani ČSSD, ale s tímto jejich návrhem já souhlasím. A nesouhlasím s tím, co říkal Andrej Babiš, premiér, že by to zdanění těch bank promítlo do cen zákaznických. V západní Evropě ty banky zdaněné jsou a nemají žádné vydírání těch klientů, prostě protože tam mají bankovní zákon, který schvaluje parlament takový, že to neumožňuje. Nejedná se, to zase je lež pana premiéra. Protože kdyby parlament přijal bankovní zákon, kde by byly zastropované všechny poplatky a platby, my máme jedny z nejvyšších v Evropě, tak by s tím ty banky nemohly nic dělat. A že by utekly, víte, kolik jich tady máme? Já se vůbec divím, že se uživějí, ale jak vidíte, uživějí. Takže představte si, že ty banky a spořitelny, protože to je něco podobného, tak v roce 2009 odešlo z naší země, to znamená díky nám, lidem České republice, 59 miliard 740 milionů korun v roce 2009. A víte, kolik od nás z těch bank svým majitelům, matkám, jsou to dceřinky, odešlo z našich peněz? Vážení, 82 miliard 55 milionů korun. 82 miliard jenom za jeden rok. A teď si to spočítejme za těch 1, 2, 3, 4, 5, za 10 let. 59 miliard, 57 miliard, 53,5 miliardy, 64,5 miliardy, 61,5 miliardy, 63 miliard, 6 miliard, 73 miliard a 80 miliard a 82, 55. Toto za 10 let odešlo z naší republiky peněz. Ty peníze neodešly od někud, že by je tady platili zahraniční. Kde pak, vážení? Ty jsme zaplatili my. Kromě daní ještě tady živíme takovéhle výžírky. A teď se podívejme, komu ty banky patří. Tak třeba Airbank patří Petru Kernerovi. Ale víte, kde má sídlo pan Kellner? No v Nizozemí. Česká spořitelna patří Erste Group Bank. Má tam 99%. A sídlo? No v Rakousku. A já vím, že když byla krize, tak nebýt české spořitelny, tak by celá rakouská Erste Bank zkrachovala. My jsme ji v podstatě živili. Tak další věc. ČSOB patří, nevím, Igor Kim. Má 100%. Igor Kim. Z Kazachstánu, vážení. ČSOB, to jsem skočil. ČSOB je největší akcionář KBC Bank, ta má 100% a je to belgická banka. Expo Bank patří Igoru Kimovi 100% z Kazachstánu. FIO Banka, tam jsou dva, pan Marsa a Kopún, mají 100% a patří České republice. Takže to je jedna zatím. J plus T banka, je to CFC čínský, má 50%, sídlo v Číně. Komerční banka, Société Générale, Francie. M-Bank, Commerzbank, Německo. Moneybank, JP Morgan, USA. Raiffeisenbank, Rakousko. Sberbank, 100% Rusko. UniCredit Bank, 100% Itálie. A teďka vemte si pojišťovny. Česká pojišťovna, ne, jedině, jenom pojišťovna. Ne, Česká pojišťovna, Itálie, Assicurazioni Generali, Kooperativa, patří Rakousku, Allianz, Německo, ČSOB pojišťovna, Belgie, Generali pojišťovna, Itálie, Česká podnikatelská pojišťovna, Rakousko, Pojišťovna České spořitelny, Rakousko, Unikva,
Rakousko, MN pojišťovna, Nizozemsko, MetLife, USA, Cardiff, Francie, komerční pojišťovna Francie, AXA, životní pojištění Francie, Egon, Nizozemsko. A kdo pivovary vlastní, panečku? Prazdroj, většinový ASA, Asahi Group Holdings, Japonsko, Pravo Staropramen, Molson Coors Brewing Company, Kanada a Amerika, Heineken, Česká republika, Nizozemsko, Budvar, jediný pivovar, který nám zbyl, vlastní Českou republikou, a tehdejší minister zemědělství Bender ho chtěl zašantročit. Pivovary Lobkovic, Čína, Life Group, Česká republika, tak to jsou pivovary Sviany, Rohozec a Primátor. Tak ten taky patří České republice, ale ten je menší. Přerov, to je Holba, Litovel a Zubr pivo, patří HSK Invest České republice. Bernard, 50% má Duvel Morgan, 25% teda z Belgie, a po 25% Stanislav Bernard, zakladatel, a Josef Vávra z České republice, ale Belgie tam má 50%, nebo 25%. Pivovar Nymburk je taky český, ale to jsou malé pivovary. Z těch velkých pivovarů je opravdu jenom český Budvar. A ještě tady Samson, a ten je taky z Belgie. Takže, vážení přátelé, tady vidíme, jak se Česká republika drancuje. A jenom úplně poslední, než to předám Monice Piloni a Soně Zikudové, tak Andrej Babiš u Merkelové prohlásil, že každý rok z České republiky odchází 800 miliard až 1 bilion korun. Tak se podívejte, jak bychom se mohli mít, kdyby ty peníze zůstaly pro nás, pro české lidi. Tady vypíše ještě poslední Radek Steplic. Pane Kapele, zdravím. Malý poznateček. Před lety jsem dal jednou politickou otázku panu Kellerovi. Když odpovídal, tak tento pán se vám nepodíval do očí. Už toto něco naznačuje. Alespoň pro mne. Díky, Radek Steplic. To teda naznačuje, pane Radku. Takže, vážení přátelé, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a přeju vám, ať se vám pořad s Monikou Piloni od Soni Zikmundové líbí. Pustíme si teď Defenestraci, protože by to bylo potřeba to udělat, a já se s vámi loučím a těším se zítra s panem Martinem Kollerem naslyšenou.